něco kdyby. Už to jede. Jídinské aerolinie tadyhle. Co? Jídinské aerolinie. No. A tady je muzeum voskových figurin pod náma. Vidíš? Jo. Krásně. Je toho je paní. Hele, ale je, a tady vidíš pod náma? No. To je s bufetem, my nejsme, jak to, že se nejsme jídelňák, Terezo? Jak to, že nejsme jídelňák? No jo, paní, ale to je zajímavou právě všimla si, že tam má 4 ceny. Viděla jsi to? Když jsme přišli, tak tam bylo i 22. No jo, to bylo ale za 2 dospělí a 2 děti. To byly namalovaný člověky. No. Jo. Tak to máš ale za romantickou večeři, protože si tam nemáš skleničky z Hele, kapy. když jsem to rozhoupala. Ale tam máš normálně, tady to je nic, tam máš... To je plná. Počkej, ale to nevěříš, že jako se tady dá jako po večeři. A tam jsou závěsy taky, No, tam jasně. nad náma. To je Nad jako náma kdyby- je ready, ta je prázdná. Další je lidi, jo, veča. Co naučí? Tady to je, že to... To nám ale nikdo neřeklamu. To by pan táta jako by mě potěšil, kdyby mi řekl, že jdeme do teátru, tak na večeři. Jdu tě na veču na kolo. No, to bych čuměla jako. A tady se dá i otevírat okno? Jo. Vyklopit. Tam musíš zatlačit nahoře na ten kruh. Nebo dolů, stáhnout to nejde. Dolů tlačit jako ve vlaku. Jsme se rozhoupali. Tam dá akorát knížko, ale to tam vidět. To tam mám prostě. Třeba by se trošku to...